Jo, takhle, takže bychom měli být ticho, dokud Olympi leží. Takže, ona, teď je to v pořádku. Takže to v pořádku. No ne, tak to není snadný mít takový obsah. Není, prosím tě, není to snadný. Ohledu. No to přijde jako spoustu takových jako komplikací třeba v rámci spaní právě ta postel. No není tak normální přibydlej v boudě třeba před domem. No to jo, ale tohle to je nebo mají jako před síně něco. Já vím, ale tohle to je součást jako rodiny, to je v podstatě člověk. A tak ne, není to člověk, je to pes. Ano, ale musím říct, v mnoha ohledech je lepší než kde jaký člověk. Ne, to věřím, to věřím. Jo, a musí se uspůsobit třeba i spaní, takže my jsme museli vystužit třeba postel, protože čili vy to celkově vlastně půl tuny v posteli. Vy máte nabitej večer uspáváním a pak teprve si můžete jít lehnout. Ano. Ale no víš, co se říká o dogách, že když nezvládneš tu výchovu, vždycky říkají, takže a to já zvládnu, to jsi viděl. To jsem viděl, no. Ano, to bylo. Ta zatím o výchově neví, no. Ta je odolná. Ne, oni říkají, že ona pak někdy napadne majitele, protože ne, to, když to se neříkej. To nezvládne. Ne, to neříkej, ona tohle to vůbec nemá, právě tím, že já ji beru do divadla, beru ji na natáčení, čeho jsem, tak podívej se, ona v podstatě je úplně v klidu, že on nelítá jako ty malý ratlíky. Takhle ona nelítá asi vůbec, ne? Nebo do letadla ti nevezmou. Ne, to nevezmou, ne, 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 to do přepravky se nevejde a samozřejmě, takže tam jsme trošku omezení, takže máme obytné přívěsy. Jo, no. A jeden na děti, jeden na psy, nebo jak to máte? Musíme mít ten větší, ale na ten úplně nákladní nemám řidičák zatím. Aha. Ale pak to, že se to ještě rozroste, teďka člověče, oni se svázali, člověče. Svázali? No tak souložili normálně jako psy. Jako psy. No takhle. Svátou jsem říkal, svázali se. A jak se svázali? No, jak protože to víš, jak to víš? No to vidíš, že ty psy se svážou a najdou třeba půl hodiny od sebe. Svázali doma, jo. Takhle. Svázali se na zahradě. Bylo trošku lepší počasí, cítili to. Jo. A na konci se svázali, tak možná, že to bude divoký ještě u nás. Takže to by znamenalo 6 štěňat. Rozumíš, tak to pak to letí do dálky, to je pak velký. Prosím tě, a vy třeba teda, když jedete na dovolenou, no. Už jste byli někdy na dovolený? Jo, byli, byli. Máme velký auto a jeli jsme i s dětma, i se psy na dovolenou. Takhle, hotel vás normální nevezme asi. Ne, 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 normální ne, ale hotel, když řekneš, že jako potřebujeme ty psy, tak psi. Oni řeknou, takhle klesáš v těch kategoriích. Jdeš dolů. No. Jdeš dolů trošku, jo. Se vlastně dostaneš ne. na tu jo, čtyřka, a trojka, tam ne. Jo. Ne. Ale pak jako náhle někdo řekne, já mám taky psa a to je velký vítězství, pojďte, můžete, jasně, jaký, a teďka pozor ještě, jaký máte psy? Takový normální pejsky, no ne, jaký? No. My máme rasla. A ty řekneš, že my máme dogu. Tak sorry. No teď bodej, já se jim nedivím. Ale jinak jo, no, tak ta doga, a celkově ta doga to je jako člověk. Žere to jako člověk, ne, i víc. Podstatně míň. Teďka byste si nemysleli, že to je, hele, kolik, tak 2,5 litry za den granulí. 2,5 litry. 2,5, to je litr. To je vlastně necelý kilo. A jinak a jednou, a teda to bych doplnil, on to trošku naroste, jednou za týden kilo a půl hovězího. Jedno to jsem právě chtěl vidět. Ano, za týden. Dostane prostě v neděli stehno z krávy a je klidnější. takže to jako naroste a teď jsou dva, takže ono to jako roste. No a ten druhý je menší, ne? No o 6 kilo, no tak to není moc. Ta má 70 a ten má prostě 63. Takže to je jako pěkný. A kolik vážejí ty děti? Nejvíc vážil jsem já. Já jsem teďka dál, jako už jsem na tom zapracoval. Ano, jsem 10. Pozor. Já vím, ne, ty jsi v celkový rekonstrukci, to je v podstatě znovu zrození. Ano, to je neopravdu, protože to je takzvaně zoonark nepoznání. Ano, no ne, ale pozor, tohleto, to bylo opravdu, to byl, já si vzpomínám na třeba na režisér, ten Mario, Marian Kleist, jsme se bavili o tom půpku, jo, a on říkal, Martin, víš co, takto, to ti povím, toto je, a teď si stoupnul takového básnického postoja a říkal, pod velkým kopcom sa velký maco skrývá. No tak maco, tak já očekávání, teďka zatím takový mývá menší. Myslím, že jsi zhubnul, když jsi slyšel, že v tom covidu ty, co, jak si mají na váhu, jsou ohroženější. Zhubnul jsem opravdu. Tak tě to motivovalo dostatečně. Cvičím se psy, všecko, takže cítím se dobře, jako na startovní čáru. Termíny, jak jsi říkal, věděl jsi. Kdyby to šlo takto, tak dva nahatý chlapy, že jo, do Palasu s Martinem Krausem, tak jsme šli a hrál jsi jak Spartesu, předpokládám. Předával jsem trošku víc, jsem zatlačil. zatlačil a teďka ještě tam je, jakože začínáme v podstatě tak jako opravdu pod dekou, pod prostředlem, ale nahý, jo. A
tak jsem tak jako, no přehrával jsem strašně a vím, že mě tak jako, to bylo ze saténu, pak jsme to vyměnili za normální prostěradla, tak mě sklouzla ta, ne schválně, to jak ne. Jsem měl ještě ten pupek. A jo takhle, že jo, se to neudrželo. Ono, když ho uvážeš tady, ano, to prostěradlo, tak drží, jo, ano. Ty velký kopec maco. Ano. A jak sklouzne, když vydechneš třeba, tak to a spadlo, jede, ale ani maco nezachytil. Ne. A spadlo, a takže jsem to všecko tak jako hledal a pak s tím, že jakože sranda byla teda, to je velice krásná hra, když se směl, ale tak jsem se tak jako už hnedka vlastně odkopal. No a po představení? Po představení jsem, já jsem měl limpu sebou. Ty jsi měl limpu sebou? Samozřejmě, měl limpa v šatně, normálně čeká. No, to a ty seš opravdu pořád s tou limpou takhle? Že to no, někdy může prudit ty lidi, že jako by s tebou chtěli mluvit bez dogy někdy? No tak on za naštěstí nemluví. Ne, ale s tebou, že by chtěli pobejt jako bez psa. Jo, to jo, tak samozřejmě, že jo, to já, to ne, ale takhle je to pro mě. Tak teďko to je jedno, ale kdyby si chtěli třeba do podniku, tak ji musíš nechat venku, no a venku ji nemůžeš nechat, ne? To ne, to ne, to ne, když jdeme do podniku, tak se zeptáme si podnik, ale hele, lepší podniky, to je právě rozdíl. Hotely lepší ne, ale lepší podniky a špičkový velmi rádi. Jo. To je pro ně, prosím vás, pojďte, to není problém. Jo. Ano, je to trošku větší, tak dáme mu sedadýlko. Jo. Jo, no a do džina lehne pod stolem a pak přijdou lidi, kteří vyloženě se děsej psů a jsou tam hodinu, neví, že ten pes tam je, jo, a pak se stane většinou, že prostě dojedí a děkujem, díky, na skle. Jo, to je první objev. Hele, ale ona je jako hodná úplně, no tak hlídá barák? Hlídá barák, hlídá barák hodně. Fíky je ještě horší a když jsou jako ve smečce, tak to je tak jako, že tak jsou štěkají. No a něco jí leze na nervy, ne? Něco jako, že na to vrčí nebo tak. Hele, v podstatě jí jako občas baví, jako když vyžaduju jako lásku. Ty. No, když se s ní chci jako... Jo, jako čochnit. Jako, no, čo, co jsi řekl, čochnit? Čochnit, no. No, tak když se chci... A ona to nemá ráda? Ty se čochníš, jo? Ne, já nemám psa, ale... Když se s ní chceš čochnit. Jo, když se čochnit, když si čochnit, tak ona trošku tak jako zváží, jestli chce čochnit nebo nechce čochnit. Jo. Ale jinak se že se čochníš ráda, víš. Tak zase tak asi nebavíš, jak si myslíš, no. No to... Víš, že o to tak nestojí zase. No tak. Ono ne. Taky, tak ona je s tebou pořád, ne? Málo koho jinýho takhle potká chudák, takže pak když ji ještě chceš takhle mazlit, čochnit. No tak jí to čochnit, no, tak jí to občas, přijde, ale že už to bylo dost, ne? Čekal jsem na ní 16 let. 16 let? Ano. Na koho? Na tu limpu. Ne, kačku, tak to. Na kačku ještě daleko díl. To Ježíši Kriste, ne, tak. Ano, to je pravda. Se musí pracovat. No a co děláš ty? No tak já jsem si tak jako, ne, tak Kateřina mě říkala, že by bylo dobrý, abych si uvědomil, že jako úcta, jo, no, láska, no, a respekt. No. Že tyhle tři věci by bylo dobrý tak nějak dodržovat, no, v tom stavu. A tak jako, jak to probíhá? No tak jsme spolu. No dobře, no ale tak... ne, jo, tak samozřejmě... Čím jsi měl největší problém? Úcta, láska, respekt. Hele, já totiž já neumím přijímat moc pochvaly. Opravdu? Já jsem úplně bez limpy, prosím tě, klid, jo. Já to neumím. Ona se nadvedla, jako kdyby skecal. No, ale tak jsem takový jako... Takže to jsem měl takový... Prostě, jako ty nemůžeš, neumíš... Já nevím, jak se v tom jako hejbat. Jak, no, je, přijmu no, tak, pochvalu a jdeme dál. No to jo, no to takhle automaticky, no, no tak to je, víš co, když je to, že jo, tak děkuju, fajn, to mě potěšilo. A já tyhle ty věci jako jo, dobrý, jo, fajn, tak jo. Dobře, ale tak, co, ne, tak řekne Martine, ty seš ohromnej, nebo Martine, ty seš šikovnej. Já děkuju, tak to jsi mě potěšil, to je, to, že jo. Ale to nemusíš děkovat. Nemusíš, takhle, já vím, ne, já nevím, ale stačí říct, já vím. No, teď já vím, no. Já vím, no, jasně. Já vím. No, takže ale... tohleto, ale, no a tak tyhle ty věci jsou takové. A nadávky a jak si, co? Nějaký výtky a výhrady, to umíš přijímat teda, jo? No tak to, jako určitá pokora tam samozřejmě je. No ne, ale tak někdy má člověk spíš problém přijímat výhrady a výtky, než pochvaly, že jo? No tak když ti někdo řekne výtku, tak většinou má nějaký důvod, protože to není nic schválně, tak je možnost se třeba říct, počkejte, jako co, nebo jak to myslíš, nebo co je? No. Jo? To s tím problém nemáš. Ne, to já pak jako si řeknu, jo, co s tím. Ale ta pochvala je taková, že... No, nejseš na to zvyklej, no. No, tak víš. A tak teď si radostně zvykáš, ne? Ano, teď si zvykám a je to krásně, jak to k životu patří. No to patří, no. No, ježišmarja. Ježíš Martine, ty jsi se vyloup. No, až takhle? No, jakože jsem, jako, že jo, jsem se vyloup. Víš, jakože jsem... Jakože jsi hezký? No, tak takhle, no. Ježíš, proč si to říkáš, ty pochvaly? Já jsem hádal, to nebyla pochvala. Ne, tak, no, tak
Já jsem tak zkusil si tím až tak, že jsi hezký, jo. No, tak... Martine, to mě nikdo nikdy neřekl, že jsem se vyloup. Jak to? No, ale já jsem taky neslyšel, že se čochňáš. Ne, čochnám, čochním. Jo, čochním, aha, tak to zní ještě... Ale to je rozdíl, čochním. No. Ale že jsem se vyloup, to vypadá, kdyby se člověk narodil, nebo kdyby byl krácena, kdyby byl no, mladý. Ne, no tak podívej se, když se necháš zarůst, já třeba teďka jsem si řekl, že se nebudu stříhat a holit, že no. To zkusím, že jsem no, 11 no, let no, to nemusíš, o to samo odejde, neboj se, no. Tak, co je? Já jsem se taky neholil, já jsem si taky nestříhal, protože ono potom dělat si ten ohon s 8 vlasů nemá. Jo, ne, já, ale ono... počkej, já jsem chtěl říct, že když se potom ostříháš, dá se do toho, do té frizury, jak jsi byl, no. Tak na ty lidi, čověče, ty se zviloup. Jo, takhle, no tak ono, když se předtím hodně zrasuješ a pak se dáš do pořádku, no, tak je ten rozdíl vidět. Tak je to tak, že takhle to nějak to jako já vlastně je pravda, že na tom se dá trošku stavět ten koncept, že nezřív se tak zrychtuješ, a že pak, se pak uvedeš do normálu, páni, ty se zviloup. Ale a jak to máte s těma věcma takovýma, s tou organizací žádný problémy v rámci rodiny, nemáte vaření a takový ty věci, kdo vaření, to má? Ne, to ne, to protože teďka teda, až se zase rozjedou ty věci, jako že skoro do normálu. 22 představení, což se rozjede určitě do normálu, tak ono pak samozřejmě, ten frkot je to ta dělba práce. Počkej, ty takhle často pískneš. No. A limpa. co to naznačuje? Jakože že to frčí. Že to frčí. Že to frčí. Aha. No, takže rozumím. Jo. Dobře. Nebo, takže když jako, bude těch neřečíme dál. Odsuň, je to předěl. Jingle. A tak. Dobře. Jingle. A čili teď, když je víc těch představení, tak. Bude ta práce normálně tak? Ale já rád vařím. Já jsem si myslím, že já fakt rád vařím, já přitom relaxuju a mě to baví. No. Jo, takže to já třeba zastaneš. To zastanu, a hlavně Kačka taky vaří samozřejmě, ale jde o to, že to třeba má klienta od 9 hodin a má jich třeba 4 za den. Ano. No, v nějakýma věcma, tohleto, pauzy, tyhle věci. No a to je normální pracovní doba v podstatě. No bude, já vím. A já když ráno netočím a odjíždím až večer na představení, no tak, takže jo, tak co, tak vstanu, viď, sepse, jo, jingle, sepse, jingle. Tak, ano, jo, pak nějaký nákupek, jo, tohleto prohodím, drc. Máme to. Máte přes den hodně džinglů, koukáte. Máme džingly a tak. No. Hodně předělů. Ale a jak to máte s těma věcma takovýma, s tou organizací žádný problémy v rámci rodiny, nemáte vaření a takový ty věci, kdo vaření, co má? Ne, to ne, to protože teďka teda, až se zase rozjedou ty věci, jako že skoro do normálu. 22 představení, což se rozjede určitě do normálu, tak ono pak samozřejmě, ten frkot je to ta dělba práce. Počkej, ty takhle často pískneš. No. A co to naznačuje? Jakože že to frčí. Že to frčí. Že to frčí. Aha. No, takže rozumím. Jo. Dobře. Nebo, takže když jako, bude těch neřečíme dál. Odsuň, je to předěl. Jingle. A tak. Dobře. Jingle. A čili teď, když je víc těch představení, tak. Bude ta práce normálně tak? Ale já rád vařím. Já jsem si myslím, že já fakt rád vařím, já přitom relaxuju a mě to baví. No. Jo, takže to já třeba zastaneš. To zastanu, a hlavně Kačka taky vaří samozřejmě, ale jde o to, že to třeba má klienta od 9 hodin a má jich třeba 4 za den. Ano. No, v nějakýma věcma, tohleto, pauzy, tyhle věci. No a to je normální pracovní doba v podstatě. No bude, a já když ráno netočím a odjíždím až večer na představení, no tak, takže jo, tak co, tak vstanu, viď, sepse, jo, jingle, sepse, jingle. Tak, ano, jo, pak nějaký nákupek, jo, tohleto, prohodím, drc. A máme to. Máte přes den hodně džinglů, koukáte. Máme džingly a tak. No. Hodně předělů. To je na Floridě, to je Everglades, tam jsme vlastně... Tak to nejsou ani takový ty tropy, co jsem já myslel. No, tam jsou takovýhle aligátoři. No. Takovýhle aligátoři. No dobře, no co je tohle třeba? Tohle to je na Samoe. Na Samoe? Tam tohle bylo umu. To je jako místní tradiční způsob, jak se připravuje jako jídlo, sváteční pokrm. Jsou lávový kameny, ty se rozhavějí a potom se na to dá různý taro, to je třeba okopanina taková místní, aha. Nebo ryby a tak dále. Aha, no a tohle? No tohle to, my samozřejmě, když sbíráme ty vzorky, tak musíme tam někde většinou přenocovat, někdy třeba u těch lidí doma, jak už byly ty obrázky předtím. No a někdy taky, když jako nespíme přímo u nich a jdeme na nějaký trek, který je delší, prostě a sbíráme ty rostliny, tak třeba spíme takhle jako takový, jako řeknu, kemping, tady to je třeba hamaka s moskytiérou, nebo třeba ve stanu taky se dá. Tak. Dobře, no a tak to tam spíte kolik nocí takhle?
No tak tadyhle... Jako jednu noc, nebo... Jednu, dvě noci. Jednu, dvě noci. Bude takhle jako ležet 14 dní, to by asi nebylo dobrý. Tadyhle to už je nějaký takový, to je nějaká městštější aglomerace, ne? Co to ano, je? To je na Filipínách, tohleto. Aha. A samozřejmě my využíváme různý typy transportu a taky dost často jezdíme takovýmhle místním způsobem, to je tricycle, se tomu říká. A tady vlastně se nás potom do toho, jsme na tom jeli asi 7 všetně řidiče, protože ještě kolegyně to fotila, ta se potom vešla tadyhle na ten místo rolu, ona je taková drobná, skladná. A tam ještě na druhé straně seděli 2 lidi, vlastně tam je vidět jenom nahoře jeden, to byl místní nějaký. No a vy celkově, jak dlouho trvá ta expedice teda? No, jak minimálně měsíc. Minimálně, jo. Měsíc, jo. A vy nasbíráte ty vzorky tam různý, pak se vrátíte sem a tady to zkoumáte. Ano. A hledáte nějaký způsob. No a takhle, když pak jste v Česku, nestejská se vám potom, že tady nemáte možnosti takového využití, nebo to tady taky něco studujete nějaký? No tak naše... jako teďka třeba v té době, kde se nedá moc cestovat, tak jsme začali studovat i třeba nějaký český rostliny, ale není to... Znouze tak... jako, jste no, se dali ne... na pampelišky, jo. Tak co s tebou, ty žlutá mrcho, no. Ne znouze, ale ty tropické rostliny se zdá, že mají větší potenciál. No ne, a tak ty tropy vůbec, že to je strašně bohatý. A vyjezdíte kamkoliv do tropické oblasti, nebo máte nějaký vytipovaný místa? Tak já jsem vlastně byl už jakoby na všech kontinentech, kromě Antarktidy, tam samozřejmě to z hlediska tropů nemá žádný smysl, ale hlavně se zaměřuju jakoby na Ázii, jeho východní Ázii a Pacifik. Tam, a nejradši jezdíte kam? No tak třeba ten Pacifik, tam je to docela fajn, Samoa. Samoa. I to Vanuatu. No a to ale taky náročný, protože když tam jedete, tak jste nějak očkovaný na to nebo něco takového? Samozřejmě tadyhle ta příprava jakoby toho zdraví té expedice, to je důležitá. No a kolik vás jede? No tak jezdí nás, já nevím, od 4 třeba do 6 nebo takováhle skupina prostě. A to jsou pokaždý nějaký jiný lidi, nebo už jsou to takový zkušený cestovatele? No tak je to ten tým poskládaný ze všech, jako ze všech, jo. Většinou tam bývají třeba tak 2-3 zkušenější a třeba 2-3 nějaký studenti nebo tak. No to jsem si myslel, protože to je jedna věc a druhá věc, když má mobil, tak má všechno, tak má televizi, že jo, tak má komunikaci s celým světem. A večer se tam svítí v chalupách displeje? Někdy taky, no. A ozývají se americký pořady? Bob Marley třeba, nebo tak. Jo, Bob Marley. No a prosím vás, tak vy máte nějakou partnerku, ne dlouho, že jo? Že jo, vy jste tady v podstatě s Martinem takový klub podobnej v tomhle. Něco přes 2 roky, no. No, taky. Ale, a taky jste nebyl nikdy ženatý, že ne? Ne. Prošvih nějaký moderní trend, já úplně. Ale tak by to taky kvůli tomu cestování, že jo? No, tak jako nemůžu říct, že to je vyloženě jenom kvůli tomu, ale samozřejmě člověk je dost často pryč, takže... No a zase na druhou stranu je dost často pryč s někým, že jo? To je pravda, no, ale pokaždý zase s někým jiným třeba, takže... No ne, tak to je jasný, no, nemá cenu se ženit na každý výpravě, že jo, ale a ta vaše partnerka, tu jste poznal na těch výpravách, ne? Ne, to jsem poznal u nás na fakultě tropického zemědělství. Fakulta tropického zemědělství, to mě fascinuje, že to máme. A mně se to líbí, že to máme. Máme tam i jiný podnebí? Jako fakultu mírného pásu? To jsou všechny ty ostatní. Jo, tak. Ale fakulta, a kdo na to přišel, nebo to máme dlouho? Jo, to už má dlouhou tradici, jako několik desítek let, vlastně už vlastně za minulýho režimu, to byl vlastně jakoby institut tropického a subtropického zemědělství, který byl ale zaměřený hlavně jakoby na cizince, to znamená, to byla taková ta pomoc těm našim bratrům, takže Vietnam, Kuba a tak. Aha, že jsme učili naše zemědělství. Ale tam prostě Češi studovat v té době nemohli. No ale tak mi se to zdá zajímavý a pěkný. A druhá věc je, a myslíte, že něco přenosného z toho tropického zemědělství do toho našeho? Jako z metod, myslím, zemědělských, i když jsou to jiný plodiny a vyžadují jiný klima a tak dále. No tak tenhle rok na to zatím moc nevypadá, ale zatím, pokud se mluvilo pořád o tom globálním oteplování, tak třeba jednou tady budeme vysazovat banánovník, jenom těžko říct. No jo, no tak to samozřejmě je druhá věc, ale já myslím, jestli je třeba něco, co
oni dodržují nebo používají, co bychom mohli, protože znáte, to jsou ty návraty k tradičním metodám, eko a tak dále. Takhle určitě existují takové ty vyloženě tradiční způsoby jakoby hospodaření třeba zemědělství, které jsou daleko udržitelnější než ty naše. Jo. No, to znamená, je to něco, co daleko víc respektuje tu krajinu, respektuje ty zdroje a tak dále. To tak určitě je. Z toho bychom se poučit mohli. No ale víte to, tak máte tam pralesy a tak dále, ale oni všechny ty pralesy různě tam se kácí, že jo, tadyhle střílej nosorožce, jako tam se dějou taky zase tyhle ty věci. Samozřejmě, jako oni lidi jsou plus minus všude, jako bych řekl, hodně podobný a ty jejich jakoby motivace jsou taky podobný, ale takový ty největší, jakoby třeba kácení stromů a takový, za to jsou většinou zodpovědný nějaký zahraniční jako, řekl, jako firmy a tak dále. Že za to platěj, za tu surovinu. Přesně tak. Aha. No tak to tak je, že? Já jsem třeba viděl v Kambodži, tam vlastně přes Karnamové hory Číňani udělali silnici a smlouva byla, že zároveň z bezpečnostních důvodů kolem té silnice pokácejí určitý pruh lesa, jako 100 metrů. No a Číňani si to vyložili po svým a vzali to několik kilometrů. Takhle. Jo. Prostě, aby to bylo fakt bezpečný. Aby to bylo hodně bezpečný, tak prostě. No ale tak ono pak nebylo obrany proti tomu, jak je zastavit, že jo? No tak to se děje všude. Těch, co chtějí, je vždycky hodně. A těch, co můžeme... No a tak se školou teď nebyl problém, protože škola je taková jako skoro zrušená, že jo, teďko? Jo. My chodíme teďka ob týden to jde. Ve čtvrtek se testujeme, takže... Jo, ale že při tom natáčení jste to jako docela dobře... S tou školou měli, ne? Jo. Že to šlo. Měli jste tam nějaký dozor? Protože děti mývají na filmování někoho, kdo je má na starosti. Tak ano, tam bylo docela dost lidí. Ne, ale že někdy tam bývá někdo, kdo má na starosti ty děti, jako. Přímo. Jo, byli tam. Jo? Jo. Většinou řekl nám to režisér. Ne, to jsem nemyslel režisér, on tam někdy je vychovatel, nebo někdo. Ano, je tam kouč. Tam byli třeba, tam střídali tři lidi. Tři lidi? Čtyři. Se střídali? No jako někdy byl někdo, někdy potom někdo. Já vím, no tak on byl třeba jeden, ten se zhroutí, tak přijde druhý, ten se začne pít, tak přijde třetí, že jo, tak to někdy bývá. No, já měl taky, když si vychovatele, ty se taky takhle rychle střídali. Ale tak co ten vychovatel dělal? Dohlížel na to, abyste byli připraveni jako? Ano. A ještě jednou nám říkal, co se v té scéně bude dít. To bylo vtipný. Jo. Já už jsem šel na plac, ten Lukáš tam byl, že pomocný režisér, by si mi řekl, ať tam zůstanu, schválně, jestli si Lukáš všimne, že tam nejsem, tak ten to rozjel, potom tam šel k monitorům, kde jsem byl já, no. A potom by si řekl, že tam nemá mě, takže... Jo, takže jste si ho kde vyzkoušeli, vy. No ne, nebo někdy ten vychovatel je přísnej, nevím, jak to bylo tam. Tak... Tam nebyly moc přísné. Ne. Tam ono jim šlo hlavně o to, aby jsme se zabavili. Jo? Jo. A prosím tě, když se máte zabavit, co bych měl dělat, abyste se zabavili? Nebo co tak bych vám měl nabídnout, abyste se zabavili? Já jsem se tam hlavně kamarádil se štábem. Jsme tam si dávali hádanky. Hádanky, já myslel, že alkohol. U tebe to vypadá, že možná trochu piješ, že máš ten hlas takový trošku zastřený, já jsem si říkal, že možná ti naučili i pít něco, ale to se mi asi jenom zdá. No ne, ale tak, když máte volno, že jo, znáte to, při filmování se čeká pořád. Jo, jo. Ale tam to byla zábava. Jo? No tak co jste dělali, jste čekali? Tak právě jsme si dávali ty hádanky, někdy jsme tvořili vlaštovky a takovýhle. Jo, takovýhle hry různý, jo. Jo, někdy jsme tam hrali karty, tak... Karty, no. No a teď, když to bylo hotové, tak to šlo v televizi, že jo? Ano. Koukli jste na to taky? Jo, my jsme na to dívali. Viděli úplně všechny díly. Jo, no a tak když se tak člověk na sebe, nebo když jste se tak na sebe koukali, tak jaký jste měli pocit? Já jsem si začátku říkal, že bych to mohl hrát líp. Jo. V těch prvních dvou dílech je to docela vidět, že mi to moc ještě nejde. Mhm. Ale potom v těch dílech potom, tak už pak už jsi byl spokojený a na konci jsi byl nadšený, ne? Jo. No to taky souvisí s tím, že si člověk na sebe musí zvykat, no. Jo. Když jste se takhle viděli, zdáli jste se sobě hezký? Asi jo. No, ne. Jo nebo ne? Jo. Tak jo. Jo. Taky vy? Taky, že oblbý říct, že ne. No je. No. A taky je blbý říkat, že ne, když se zdáš sobě hezký, ne? To bylo jediné, co jsem se vždycky utěšoval, že jsem hezký.
No, ne, je těžší slovo než jo, tak proč říkat ne, když můžeš říct jo? Ano, to výborně, proč říkat ne, když můžeš říct jo? Ty jsi takový už filozoficky založený v tomhle, vej? No, tak hrál tam třeba někdo tvýho tatínka, maminku? Ano. Ano, jeho tátu hrál Jan Šťastný, aha. Mojí mamku nevím. Tvojí mamku nevím, jo? To je no, moc dobrá. Tak to je. To je ta nejlepší mamka, která se jmenuje Nevím. A příjmením Nevím, takže Nevím, Nevím se jmenuje. Tak to potom dává Nevím, Nevím, jestli ta Nevím, Nevím není tak špatná. Jo. Vypěl nech to. Hele, odvej toho psa, tady jsou děti, hele. Já vám promiň. A Viktore, ty si nechceš dát ten dort? Já se ho dávám teďka v průběhu. Ty si ho dáváš v průběhu? Jo, jo. Jo, ty jsi to jako odložil takhle. Jo, jo. Aha, no a tak teďko vás čekají další role nějaký? Teďka jste... ve středu nebo ve čtvrtek, už nevím, budu dotáčet reklamu. Děláš reklamu, jo? Na co? Zmrzlina Míša. Zmrzlina Míša? Jo, jo. To bych rád dělal, nechtějí to ode mě, no. Přitom jsem takový myší typ, jako a... Míšu budeš dělat, jo? Jo, ty by si, tvůj obličej by se do toho, do té zmrzliny hodil. Hodil, by si no. Prostě měl takhle, jak je tam ten nanuk, tak no. To by byl tvůj obličej. To by no. Bylo, by se no. Tam pasovalo. Kým to řekni. I propagace by to byla. Ne. Byla by to propagace. Řekni jim to, až to budeš točit. Sponzor na Primu, tak. Řekni, že znáš jednou super Míšu. Budeš potom jíst sám sebe, tak. No, a takže teď budeš dát reklamu a potom máš nějakou nabídku? Nebo už se něco objevuje? Jako zatím ne, teďka. Zatím ne, a teho ty? Já jsem dostala nabídku z Brna na film nebo seriál, už nevím, co to je, tak ten... Počkejte, on jako to doříct. No a co se stalo? Tak v ten den, co jsem měl jet, ono je to v Brně, tak natáčím tu reklamu, takže... To padlo, jo? Jo, jo. Aha. Já to vím, protože Jarno taky na ten casting do Brna. Taky jo. No. A mě to nepadlo. Ale zatím moc nevíme, jestli tam dostanu. Tobě to nepadlo? Jakože, že furt to platí. Jo. Jo, takhle, to by to nepadlo. Nic jako. Toho ne, jakože ne, nevyšlo. Nezrušili to ještě, jo. Tak se uvidí. Nebo ne? co tady má ještě smysl? Dalo by se mluvit i o pódiu. Necpi se tam. Pódium má taky smysl. Co tady má ještě smysl? Strop má smysl. Se podíval na tebe a hned tě přeskočí. A má smysl ty řeči s tím smyslem? To má smysl, samozřejmě. Aha. To má smysl, ale zároveň to nemá smysl, ale má to smysl, takže to nedává logiku. Ne, to nedává smysl, takže to nedává smysl, takže tady s tím smyslem nepřestanu. A i ta košile má smysl, to na to nezapomeň. Ty tvoje řasy mají smysl. Tvoje... Ty jsi objevil, že mám řasy, děkuju. Ale řasy jsou tady. Já vím. Tady je obočí. Já vím. Tady je obočí, no. Ty jsi si ukazoval na obočí, když... Ano, já jsem blbej, to nemělo smysl. To nemělo smysl. Tak jdeme pokračovat s tím smyslováním. Tady ten už nevím, jak se tomu říká. Tady ten knoflík má smysl vlastně. A děkuju Lunarumi, nebo kdo to byl? Já jsem to byl s dovolením, jsem se opovážil říkat knoflík. A takže zhruba jsme si nastínili, co tady má smysl. A teďko by mě zajímalo... Ne, tamhle ten zálohomat má smysl. Co tady má ještě smysl?